pokud pokračujeme v abecedním pořadí, tak po antikomplexu Centropě je Collegium Bohemicum a Planka Muralová, která nám se připraví na prezentaci. A naučil jsem se teď jednu věc, kterou jsem si uvědomil, že když jsem chtěl naznačit, že bývá minuta dokonce, ukázal jsem na mluvčího, tak si myslím, že to bylo přijato spíš jako dobrý. Mám ještě spoustu času. Takže budu ukazovat jedna takhle, tak je to, že už minuta dokonce. Planka Muralová, Collegium Bohemicum. Dobrý den a děkuji za pozvání. Já bych vám měla představit vznikající muzeum, které bych v tomto kontextu měla nazvat Muzeum německé menšiny. Nenazývám ho tak bez uvozovek, pracovní název vidíte, je to stále expozice k dějinám německy mluvících obyvatel českých zemí. Vzniká v Ústí nad Labem, je hotovo v základní koncepci, kompletním architektonickém návrhu, takže navrženo je to do posledního hřebíku, kompletně je připravená sbírka, jak to, co jsme nakupovali, tak aby mohlo vzniknout muzeum, tak to, co jsme domluvili jako zápůjčky. Máme od ministerstva financí, celé to šlo jako běžně z projektových, z evropských prostředků. Český stát se k tomu přihlásil s tím, že zaplatí výstavbu. A to znamená, že teďka čekáme v podstatě rok už na to, až se ten přístup naplní. Musíme počkat každopádně ještě na příští vládu, protože současný ministr kultury se tím zabývat nechce. Mám tady každopádně dvě, asi nestihnu víc v těch 10 minutách, než vám vůbec dát vědět o tom, že to existuje, naznačit za prvé metodologicky, jak k tomu tématu přistupujeme, za druhé vám ukázat něco z toho, jak ta expozice bude vypadat, ale velmi kratičce. Co tady sebou mám, jsou na ukázku dvě publikace, které vznikly v průběhu našich příprav. Jedno je německá, o tom, jak se vizualizují menšiny, druhá je českodánský sborník, také o tom, jak vznikají obrazy menšin. A ukazuje, protože my máme na těch mezinárodních prezentacích našeho projektu vždycky zvláštní zkušenost, že jsme vnímáni jako strašně pokrokový, moderní a v České republice strašně v tomto smyslu daleko v zacházení s menšinami, protože muzeum Němců v Čechách vzniká z vůle většiny, což je jiný případ, obvykle tradiční postup je ten, že si menšinové muzeum vytváří, ta menšina sama vytváří si ho proto, aby nějak potvrdila svoji vlastní identitu, aby se měla místo, kde se schází, kde si pěstuje své vlastní tradice a trošičku to vede jakoby k uzavřenosti. My tím, že jsme tohletou fází neprošli, nebyla umožněna, tak jsme jakoby skočili až do té další fáze, kdy vlastně ta většina objevuje zpětně svoje dřívější, v našem případě je to hlavně dřívější menšina, protože o menšině německojazyčné můžeme mluvit v podstatě jenom za období první republiky, dříve v rámci těch státních svazků, do kterých jsme patřili, nebyli menšinou a po druhé světové válce už je to tak malinká skupina lidí, že ten hlavní příběh vlastně už je jakoby u konce. Proto to naše vznikající muzeum také nemá sloužit čistě prezentaci té menšiny, ale má sloužit v první řadě jako komunikační prostor, kde se komunikuje s většinovou společností a dostávají se nová témata z dějin českých zemí tímhle tím způsobem do diskuse. Jak vidíte, naše organizace Collegium Bohemicum vznikla v roce 2006, od roku 2008 připravujeme tu expozici, což je tak normální průběh. Hotovi jsme s ní byli, jak jsem řekla, po architektonické soutěži, kterou jsme trošičku provokovali Národní muzeum, protože oni ty soutěže nedělají, ale přišli se na ní podívat. Jsme vlastně na konci roku 2012 v tom stavu, který jsem popsala. A pracujeme podle této koncepce. My se ptáme na začátku, dokonce explicitně a s otazníkem, kdo jsou naši Němci. Uvozovky jsou tam naši Němci proto, protože to je v podstatě citát
prvního československého prezidenta Masaryka. Chceme tím ukazovat, že i pro něj bylo samozřejmostí, že tady ta německá menšina byla nazývalý takto pozitivně. My si teda tu otázku na začátku klademe, máme pocit, že si ji potřebujeme klást a ta odpověď není v žádném smyslu etnická. My jsme se rozhodli, že jediný možný přístup moderní v dnešní době je tuto skupinu identifikovat podle jazyka. Takže se nám tím vlastně ta skupina velmi otvírá, pokud mluvíme o německy mluvících obyvatelích, podřazují se pod to různé identity, to, jak skrz dějiny se lidé identifikovali jako Rakušani, jako Němci, jako Velkoněmci, ale patří tam samozřejmě i německy mluvící Židé. Znamená to také, že v té expozici otvíráme tu otázku, jak přes ten jazyk, přes ten komunikační prostor právě tato skupina obyvatel měla možnost komunikovat i se zahraničím, takže to není nějaký uzavřený výklad dějin, uzavřený jenom do těch hranic. Současně jde o to, abychom nevyprávěli nějaký příběh o někom cizím, což by vlastně se mohlo stát už proto, že ta skupina tady do velké míry dneska není. Nechceme vyprávět nějaký paralelní příběh českých dějin, proto jsme se rozhodli držet se toho základního rámce českých dějin, to znamená držet se těch stabilních hranic historického českého státu, vycházet vlastně jít až do období, kdy ty hranice už od 10. století byly politicky definované a tam se dívat na, tom, na to, jak přicházejí Němci, s jakým know-how, s jakými kompetencemi přicházejí, z jakých důvodů a význam celého toho muzea je vykládat historii českých zemí, ale podtrhnout tam to, na co se často zapomíná, protože se to tady odehrávalo v německém jazyce. To znamená, že se snažíme o to vytvářet pohled na dějiny české země jako na dějiny společnosti, která byla pluralitní a díky té pluralitě vznikala možnost vzájemných inspirací, samozřejmě více či méně v různých dobách konfliktních, ale i velmi produktivně inspirativních. Každopádně jsme se snažili vyhnout tomu nebezpečí, že bychom se soustředili jenom na tu dobu, kdy Němci byli konzumenti pro následování, jak říkal Michal Frankl, takže to téma nuceného vysídlení tam samozřejmě je, ale v žádném případě tam není jako ústřední téma. Tam by mělo být spíše zřejmé a vést to k nějakému přemýšlení o tom, co ta země vlastně nuceným vysídlením této skupiny ztratila. Pokud to bylo politické rozhodnutí, jestli politika také uměla tuto skupinu se všemi lojalitami, schopnostmi a tak nahradit nebo neuměla, ale to jsou otázky, které by si měli klást návštěvníci toho muzea sami. Pár bodů z té celkové struktury muzea. Vstupní místnosti ABC na začátku, první už jsem popsala, další dvě nebudu popisovat. Důležité je, že vlastně budu popisovat to C-čko, tam vstupujeme do skutečných dějin, tak jak v českých zemích probíhaly a vstupujeme do nich v roce 1848 se zcela jasným záměrem. Chceme se vyhnout tomu nebezpečí, které menšinovým muzeum může také nastat, že se bude zpětně projektovat do těch dějin vlastně víc, než kolik tam té menšinové historie opravdu bylo, nebo uvědoměný menšinové historie opravdu bylo. Takže my jsme si našli v dějinách ten bod, kde se jasně formulovaly moderní politické národy, kde můžeme v moderním slova smyslu mluvit o dvou národech, českém a německém, v českých zemích. A chceme tím ukázat, že když jdeme před rok 1848 dopředu, tak tady samozřejmě jsou ty dva jazyky, hraje to nějakou roli, ale nemůžeme si tam promítat to, co,
to, jak vlastně vnímáme ty dějiny potom od druhé poloviny 19. století. Takže čím jdeme, a to je zvláštnost našeho muzea, že od toho C-čka potom do historie 1, 2, 3, 4 až 7 jdeme proti času, to znamená tak, jak dneska historii vnímáme, čím jdeme od té první půlky 19. století do 13. století, kdy ta první velká vlna německého osídlení přišla, čím jdeme dál, tak tím míň o té skutečnosti víme, tím míň jsme vůbec schopni rozlišit, kde se jakým jazykem mluvilo, ale jsou tam nějaké styčné body, jako společní svatí, máme jednu místnost věnovanou svatému Janu Nepomuckému, a z těch inspirativních bodů, které jsem jmenovala, je tam hlavně období reformace, které, a tady je to jeden příklad toho, jak chceme dekonstruovat vlastně nějaké ty zaběhlé představy husitství, reformace, žádná doba boje Čechů s Němci, nýbrž vzájemná inspirace a proplétání, vzájemné překlady, vydávání děl a tak, to tam bude ukázáno jako jeden významný bod v dějinách vlastně vzájemné inspirace. Takhle vypadají modely těch jednotlivých místností v prvním patře, až se dostanu k patru druhému. Místnosti ABC jsou zase úvodní a tam se věnujeme zvlášť politice, protože od druhé poloviny 19. století do druhé světové války politika hrála velmi silnou roli, tak se jí zabýváme zvlášť, ale to taky z toho důvodu, že nechceme, aby ta ostatní témata byla překrytá. Společenský život, národnostní identita a industrializace jsou potom v těch místnostech pod čísly 1, 2, 3 zvlášť. A řeknu jenom k tomu pár zmínek. Industrializace je další pro nás silné období inspirace pozitivního ovlivňování, pozitivního soutěžení. Budeme tady představovat vlastně to bohatství německojazyčného a z velké části židovského, jakoby židovských rukou průmyslu, který nastartoval industrializaci. A potom jsou tam pod dvojkou dvě důležité místnosti, kde vždycky říkám, že si myslím, tam by mohly školy chodit zvlášť jenom do těchto dvou místností. My tady ukazujeme vlastně jakési napětí mezi tím, že německy mluvící obyvatelé se velmi identifikovali po celou dobu s regionem, s městem, s místem, ve kterém žili, a ty rozdíly regionální v jejich kultuře, v jazyce, v jejich stylu života byly ohromné a vždycky můžeme vidět spíše ty podobnosti mezi tou německou menšinou a českým obyvatelstvem vedle, anebo těmi německojazyčnými za hranicemi, pokud je tam Vídeň, je ten vliv úplně jiný, než když za hranicí je Sasko. Takže v jedné místnosti ukážeme ty veliké regionální rozdíly, které se týkají této skupiny. A vedle toho v druhé místnosti budeme ukazovat, jak vzniknul konstrukt v podstatě umělé sudetoněmecké identity, který vzniknul až za první republiky, se v podstatě prosadil až jako pandan k československé identitě. A ukazujeme tam vlastně takový rychlý vývoj vzniku identity od toho, kdy se to uměle vydefinuje, má to veliký úspěch, politicky se to užívá, politicky se to zdiskredituje a potom vlastně žije nejdéle mimo naše hranice, protože sudečtí Němci v podstatě v Bavorsku žijí od konce druhé světové války do dneška, identifikují se tam s touto identitou, zatímco u nás to bylo vlastně několik desítek let za první republiky. Pokud byste chtěli ještě podnět k nějakým vašim použitelným materiálům, muzeum není to jediné, co připravujeme, k tomu patří nutně muzejně pedagogická práce. Děláme ji teďka ještě dřív, než muzeum vůbec stojí, a materiály k česko-německé tématice najdete na stránkách www.školademokracie.cz. Jsou tam taky lekce, které můžete použít. Takže děkuji za pozornost.